Zaměříme se na veřejnoprávní ČT24 a budeme náhodně zkoumat z živého vysílání informace předkládané nám ve zpravodajské liště ČT24 pohledem nezaujatého a nezávislého subjektu, který se nebojí, respektive díky své nezávislosti může dát věci do souvislostí, tedy mnohem lépe odhalit veškerou manipulaci a úmyslné zkreslování nám podávaných informací. Pořad má za cíl naučit veřejnost přijmout informace především z veřejnoprávního média přes filtr svého nového poznání, kdy pak dokáže sama odhalit manipulativnost veřejnoprávních médií. Nebojte, není na tom nic těžkého. Myslíte, že to dokážete? My bychom vám v tomto pořadu s tím chtěli pomoci. A zbytek už je jen na vás. Moc krásný večer, vážení posluchači a diváci. Dnes máme středu 12. února a to je těch 14 dní právě, kdy je tu pořad ve středu s názvem Zkumavka, který si vzal na paškál, jak se říká, veřejnoprávní média a vlastně zkoumáme jejich manipulace a propagandu těchto veřejnoprávních médií, především tedy České televize, která tomu samozřejmě velmi vede. A já opět vítám ve vysílání jako každých 14 dní dva naše hosty. Jednak to je Milan Vidlák, který jede v autě. Milane, ahoj. Dobrý večer, ahoj Pavle, dobrý večer posluchačům a divákům a taky Oldovi. Omlouvám se, že nejsem dneska jakoby doma u přístroje, ale jsem na cestě, tak doufám, že vás to nebude rušit, když občas tam zaslechnete nějaký zvuk zvenku. To bohužel neovlivním, ale budu se snažit nějak normálně se účastnit a být platným členem dneska. Ano. No tak, Milane, je to o tebe ohromná oběť, že jedeš vlastně v autě, nedržíš telefon, aby si nemysleli, ale máš pěkně telefon ve stojánku, máš tam nainstalovaný Skype a hezky mluvíš, děláš to přesně podle předpisu, jak to má být. Je to tak? Oběť to není, akorát pokud vám přijdu trochu retardovaný, tak věřte, že jsem jenom muž a nedokážu dělat tak dobře víc věcí najednou, takže to je jediný, z čeho mám trochu obavy, ale jinak si myslím, že to bude v pohodě. Ano, já jsem na tom zrovna tak, je to opravdu tak, ty ženy to nějak umí mnohem lépe toto dělat víc věcí, ale Milane, ty už pomalu budeš na dálnici směrem na Prahu, že? Jedeš z Klatov, takže už budeš pomalu na dálnici, tak tam už to bude celkem víc pohodě, to jako večer už to takový provoz nebude, takže když pojedeš trochu pomalejš a ne těch 180, tak jezdíš běžně, tak... Ano. tak to bude v pořádku určitě. Dobrý, tak jo, a samozřejmě druhý host, Oldřich Lukáš. Ahoj Oldo, zdravím tě, na druhé konce města. Ahoj, zdravím taky všechny. A Milane, potvrzuju tvoji zkušenost, já v tvé kůži bych si musel pořád říkat, jedu tam a ne zpátky, nesmím spát. Ne, hele, než ten pořád skončí, tak možná už budeš doma. Hele, mně to vychází, že bych měl být doma přesně asi 3 minuty před koncem. No, vida, tak to je úplně krásný. Tak jasný. Dobře, v pořádku. Pánové, tento pořad, jak jsem říkal, je o manipulaci veřejnoprávních médií, co na nás všechno zkouší, jak informují manipulativně a podobně. Samozřejmě, že k tomu máme tady nápovědu Lištu. Tady vám ukážu, jak to vypadá. Lištu ČT24 tady je nahoře na obrazovce, vidíte to tam. Teď tam zrovna je informace o počasí, takže tam moc nelžou, protože říkají, co je zrovna teď, tak to je v pořádku, to lhát moc nemůžou, ale kdyby to byla předpověď, tak věřím, že i v tomto by tak trochu tahali, i když neumyslně v tomto případě věřím. Takže to bude nějaká naše nápověda, čeho se máme chytnout a vlastně co možná tak trochu, nechci říct kritizovat, ale říct vůbec na pravou míru, co tím asi mysleli. Ono to je opravdu velmi těžké kolikrát, co tam píšou. Jo, milion chvilek bude zítra
Vidíte, to je tam, zrovna tam byla teďko zpráva, že Milion chvilek bude reagovat na to, že zvolili toho Stanislava Křečka nebo koho za ombudsmana nebo to. Kristapána, co do toho mají Milion chvilek kecat? Možná, že bychom to mohli vzít jako úplný začátek. A dám slovo Milanovi, protože ty s tím máš takovou trochu zkušenost, Milane, věd. Je to, co do toho mají Milion chvilek kecat? Proč je to zpráva na liště České televize? Teď přece to je úplnej nesmysl, to by tam nemělo co dělat. No, ano, za normálních okolností, ale vlastně na tomhletom detailu je dobře vidět, že mě, tady dochází vlastně k propojení médií a různých zájmových skupin. Ano. A právě tohle, takhle to může jakoby dopadnout, protože pokud by to médium bylo, řekněme, nezávislé a pravdu veřejnoprávní, tak jak by odpovídalo vlastně smyslu toho této instituce, tak by tak si nedovedu představit, že by právě to mělo místo. Mm-hmm. Ta taková informace vlastně ve zpravodajství nebo... Ano, ano. Já jako nevím, jestli už nemluvíš, nebo jestli jsi mám vypad. No, tak to asi se bude dít častěji, tohleto. Dobře, já věřím, že se zase zpátky... Už jsi tam, Milane? Aha. No, je vidět, že ani na dálnici není dost dobrý. Slyšíme se? Teď už ano. Tak. No, protože mě někdo volal, tak to jsem bohužel taky neuměl volit. Dobře. Teď se omlouvám, to jsem nevěděl. Teďka musím sjet na Prahu, pardon, a pak už to bude dobře. Ano. Bude. Ve volíku se ztratí. Vlastně to má stejnou relevanci, tahle ta informace. Pardon, já to pak vypnu, jenom až se dostanu na dálnici. Tak dobře, tak zatím dáme slovo Oldovi, přesně tak, jo. A ty až projedeš Valík, teďko ten tunel, to bude za chviličku, tak pak si dáme slovo zpátky. Ano, takže Oldo, co ty na to říkáš? Bylo to na liště, já jsem to taky s tím nepočítal, že něco takového bude. Jak je možné, že nějaký Milion chvilek tady vlastně dávají to na lištu České televize, tam jsou takové ty hlavní zprávy, vždycky se tam dávají ty důležitý. To je pro ně důležitá zpráva toto. Co myslíš, je to normální toto? Tak já jako velký konspirátor si troufnu tvrdit, že tento stát má nějakou ústavu. Z ústavy vyplývají nějaké zákony. Ze zákonů vyplývají nějaké legislativní procesy. A kromě těch čistě legislativních procesů z toho vyplývají procesy, jak je kdo jmenován do kterých funkcí. Je-li tedy někdo jmenován do nějaké funkce v souladu se zákony a v souladu s ústavou, dovolím si to konspirativně označit za čistý demokratický zákonní postup. Ano. A jestliže někdo tohleto napadne, tak postupuje proti zákonům, proti ústavě a proti demokracii. A pokud Česká televize, jakožto veřejnoprávní televize, financovaná z našich poplatků, si troufne takovouhle událost dát do lišty, aniž by to nějakým způsobem komentovala tak, jak to opravdu je, a dala tomu příslušnou pozici, tak se staví do řady těch, kteří tu demokracii skutečně nepotřebují. Teď si představ, že bych já s nějakým sdružením vyrazil a začal bych protestovat proti tomu, že třeba byl zvolen ředitel České televize do nějaké funkce. Mm-hmm. No? Ano. A teď bych to chtěl roztáčet po všech možných těch. No tak jako to můžu roztáčet, ale to je tak asi všechno. Mm-hmm. Protože pokud byl jmenován v souladu se zákonem, tak jako já s tím nemůžu udělat nic jiného, než těm institucím a zákonům, které ho ze zákona jmenují,
poslat nějakou... Volí, oni ho nejmenovali, oni ho zvolili, ano, poslanci zvolili no, to tady. Ne, to je ještě demokratičtější. Ano, přesně tak, přesně tak, přesně tak. 91 hlasů ze 175, takže no, velký to nebyl, ale prostě zvolili. A v tu chvilku opravdu nějaký milion chvílek. Dobře, oni se k tomu můžou asi vyjádřit, ale nemělo by se to objevit na liště České televize, protože tam si myslím, že by měl být podstatně důležitější věci než toto. A pokud se to objeví, tak by tam mělo být slovo extremistické. Jo? Ano. extremistické hnutí, nedemokratické, jménem milion chvílek, chce napadnout ústavní demokratický proces. Ano. Milane, můžeš? Já bych jenom ještě dokončil vlastně ten pohled, který jsem chtěl říct na začátku. Samozřejmě s tím souhlasím, ale tam já jsem na tom detailu chtěl vlastně demonstrovat, jak je to propojené, protože vlastně to, že někdo protestuje proti tomuhle tomu jménu, toho ombudsmana má úplně stejnou, mělo by to stejnou relevanci, jako kdyby proti tomu protestoval třeba tvůj soused, Pavle. Ano, přesně. Ten milion chvílek jako by nemá, to není nějaký jako orgán nebo úřad, který má dohlížet na platnost něčeho, nebo to prostě jako to by nikdy nemohl být nikdo nikým zvolený, protože každý musí, vždycky se to někomu líbí, ano. A někomu ne. Ano. A tady to, že tyhle mají vlastně jakoby privilegovaný postoj, oni mají vlastně neomezený přístup jakoby do médií a jsou považováni za nějakou jako autoritu. Samozřejmě je to autorita falešná, protože oni nemají žádnou jakoby legitimitu, kromě toho, že se vlastně dohodli s nějakou zájmovou skupinou, která má vliv na Českou televizi a ta je tlačí. To je jako jediná vlastně relevance toho jejich vypůsobení. A zrovna samozřejmě to ukazuje, protože, jak říkám, nejde asi přímo konkrétně o osobu toho pana Křečka, ale jde o to, že vlastně není z toho jejich tábora. No ne, já jenom chci opravdu ještě jednou zopakovat, že budiš, ať se k tomu vyjádří, ale potom by na té liště České televize měly být všechny názory snad všech, ježíš, proč mě to chtělo zase hrát. Oni samozřejmě můžou mít ten názor, ale mě zaráží jakoby ten automatický přístup a ten prostor, který mají vlastně... Který mají automaticky v televize. Prostor zdarma. Ano, přesně tak, to je ten průšvih veliký, který tady napadáme. Jinak jako samozřejmě ta svoboda těch názorů asi je úplně normální, ale průšvih je, že to prostě takto propagujou na České televize a je to na liště České televize, což je prostě špatně podle mě samozřejmě. Pana Křečka tady vám teď ukážu, kdo nevíte, o koho jde. Pánové, já nevím, jestli víte vy, o koho jde a proč s ním mají takový problémy. Nevíte náhodou, jakou má minulost tento Stanislav Křeček nebo co? Tak je to Socan a Sibylská SČ, to byl skoro každý. To byl každý, ale ne? Ale jakoby tom... Ale on něco, já nevím, co přesně mu jakoby vytýkali, ale něco tam jakoby měl něco si s tou komunistickou minulostí, nebo jak se k něčemu stavěl, byl nějakým postoji, teď úplně nechci mi stejný, nevím, jestli Olda ne. No, Oldo, ty víš, o koho jde, teda samozřejmě teď tam diváci ho mohou vidět, o koho jde. Já ho znám dřívejška, on byl dřív docela známá osobnost, teďko nějak zapad a teď znova zase... Oldo? No, hele, to, co jsem slyšel, to jsou věci podle mě nepodstatné. Prostě byl zvolený a i kdyby měl původ z toho Marsu nebo odkud, tak prostě pokud byl demokraticky zvolený, no tak tam je a tím to končí. Jasně, já jenom, kdyby tam byl někdo jiný, tak třeba se hodně lidí bude zajímat. No, taky, to je ten princip, kdo není z mého tábora, to je nepřítel. To je nepřítel, ano. Okamžitě třeba proti němu protestovat a nejlépe ho zničit. To je ta jejich filozofie. Ano, já tady ještě přečtu, o koho jde.
Samozřejmě, teď tu mám ještě telefon, tak já musím vzít nejdřív telefon, protože to máme. Tak hezký večer z toho vysílání, prosím. Dobrý večer. Paní Jana, hezký Jana. Večer. Můžu? Ano, samozřejmě, z toho vysílání, paní Jana. Zdravím vaše hosty, vás, pane Jalávko, a chci říct k tomu panu Křečkovi. Dneska se vyjádřila předsedkyně TOP 09 Adamová, ta mladá taková zástavice, jo, tak kriticky se vyjádřila k panu Křečkovi, že má až rasistické názory. A já bych to doložila na vlastní zkušenosti. My jsme jako družstvo, sdružení vlastníků, posílali panu Křečkovi jako stížnost, aby nám pomohl vyřešit situaci, protože my tu máme z ulice jeden podnikatel v Nejtku, skupovával byty. No a samozřejmě to je velmi lukrativní jako podnikání, nastěhuje vždycky cikány, že jo, ty berou dávky od člověka v tísni, oni je doslova ty romský občany podporujou, jo, a měli jsme s nima strašný problém, ono se to teda vyřešilo samo, ale my jsme se obraceli na pana Křečka, on jako měl snahu nám pomoct, ale jako je svázaný, protože tady se obhajujou lidi, kteří nepracují, kteří nežijou řádný život, ruší ostatní, neuklízí, plno nepořádku, plno zápachu na společné chodbě, pak se to táhne všem sousedům do bytu, že jo? Tak asi takhle, takže paní Adamový, Pekarová, ano. Pekarová, ano, jí vadí, že pan Křeček se zastává takovýchto stěžovatelů, řádných občanů, jo, takže já bych přála té paní Pekarový Adamový, aby měla takový nájemníky, spolunájemníky, pak by měla větší pochopení, tak asi tolik, jo. Teď jde o to, jestli je takový... Proto ten pan Křeček tolik vadí, jo. Jestli ty nájemníci takový by s tou paní Adamovou Pekarovou vydrželi. To je taky pravda. Mějte se hezky, já vás taky, budu dál poslouchat. Taky, děkuju, nashledanou, paní Adamo. Tak, chcete něco k tomu? On byl nějaký, tady právě koukám, že něco dělal právě nějaký ty sdružení nájemníků nebo něco takového. Jo, tam nějaký... jasně, on se v tomhle tom angažoval celý roky, on měl na starostu bytovou problematiku. Ano. Jako poslanec to bylo vlastně jeho téma. Ano. No, takže víme, o koho jde už dobře, jestli ještě, Oldo, ty něco chceš? Ne. Je to všechno. Prostě mně se nelíbí, když někdo vyrazí do ulic a začne řvát, že byl zvolený někdo, kdo byl zvolený naprosto demokratickým, čistým, legálním způsobem a začne řvát, že se mu to nelíbí, že tam se někoho jiný. Tak zatím ještě do ulic nevyrazili, ale už jenom to, že... Nechceli Valkovou, tak mají Křečka. Tak, přesně tak. Ne, už jenom to právě, mě to štve na té České televizi, už jenom to, že napíšou Milion chvilek zítra vydá prohlášení, který my tam okamžitě budeme tady vystavovat dalšími bukvami. Tady vám na televizi byste viděli, co ten Milion chvílek co dělá. Jo. To mi vadí, tohle to mi vadí. Jo. Oni ještě nevyrazili zatím, ale může se stát samozřejmě, to jako je fakt. Tady je problém prostě ty české televize. Ano, to si myslím. Dobře. Tak jo, takže to máme, to bylo jen tak mimo, protože já jsem nevěděl, něco takového je. Jestliže už jsme u toho, co ta Česká televize předvádí, co tam dává na lištu, tak jsem taky zaregistroval, já jsem si to tady musel napsat, co tam bylo na liště taky, jako velmi důležitá zpráva, poslouchejte. Já jsem to tady jenom se napsal. Opalovací krém Nubira, pozor na něj, má nižší faktor, než je uvedeno. Takže to je velmi důležitá zpráva a především teda začátkem února, bych řekl, že jo?
Opalovací krém. To je úplný trhák, já jsem z toho na nervy. To, jo, to jsou neskutečné věci. Tak to běhá na lišti České televize, prosím. Jo, Milane, co ty na to? A v únoru na opalovací krém takovýto upozornění. No, aha, nevím, no, tak to už si... To budu pamatovat do června. Tak, přesně tak. To je něco neskutečného. Já jsem měl ten možnost nedávno porovnat, jaký jsou zprávy v zahraničí a tady. Tak. A to je přesně to, k čemu jsme se měli dostat, protože ty jsi byl, jsi říkal, v Izraeli, teda ano, teďko, jo, někdy, minulý týden. Překvapil mě můj syn a do poslední chvíle jsem pořádně nevěděl, kam pojedu. A když jsem se dozvěděl, že poletíme do Izraele, tak se přiznám, že jsem z toho měl docela bobky, protože jsem měl nějakou představu a viděl jsem, jaká je tam situace. Ano. A můžu ti říct, že všechny moje představy byly v dobrém překonány, ono, obrovský kus. Ano. Zaprvé jsem si potvrdil, že normální běžní lidi, tak, že normální běžní lidi jsou ve všech státech normální lidi. Víceméně stejně. Ať jsem byl v Americe, v Rusku, v Japonsku, v Izraeli, s normálníma lidma se v pohodě domluvíš, nejsou s nima žádný problémy. Ty Izraelci byli pro mě naprosto neuvěřitelně vřelí, otevření, prostě takový, něco takového se prostě nečekal. Nebyl jsi asi u zdinářsku a nebouchal jsi tam hlavou? Byl jsem u zdinářsku, ale nenaříkal jsem. Nenaříkal jsi? Oni mě teda nepustili přímo až k tomu, ne? Protože to bylo vázané na nějaký peníz. Aha. A takže to, ale viděl jsem to poměrně zblízka, no. Prolezl jsem tam některé ty historické památky v Jeruzalémě a tak dál, ale s tím nechci teďko unavovat nádhernou přírodu, i když ta jižní část jsou víceméně ty obrovské pouštní hory, skalnatý, ale nádherná voda, potápění, všechno. Mimochodem jsem zjistil, že třeba v Mrtvém moři, ono se říká, že se tam nemůžeš utopit, že ta voda nadnáší. Ano. Kde pak, přátelé? Tam se utopíte jedna, dvě, pokud plavete po břiše. Protože břicho je lehký, hlava je těžká. A viděl jsem to tam, pozoroval jsem to s velkým potěšením, jak neskušení turisté lezli do vody a začali nejdřív plavat. Ano. A ty, co nevěděli, že když vyjedou po břiše, musí zvednout nohy na záda skoro a dělat čubičku, tak šli v tu ránu hlavou pod vodu. No, jasně, se překlopili prostě, zvrhli se takzvaně. Tak jsme na ně řvali, že si musí lehnout na záda, a když si lehnou na záda, tak to je úplně v pohodě. Nohy máš nad vodou a nese ti to neskutečným způsobem. A to jsem trošku odbočil. Prostě v tom Jeruzalémě jsem viděl různé věci. A teďko to důležitý, čím se vracím k tomu vysílání té české televize. Ano. Když jsme se vrátili z toho okruhu, tam jsme během 3 dnů najeli asi 1800 kilometrů, vrátili jsme se úplně na jih, do Eilatu, tak jsem si pustil zprávy a k mému velkému potěšení oni dávali jednak zprávy svoje vyrobené v Izraeli a jednak zahraniční. A dávali je samozřejmě v hebrejštině, ale taky v angličtině a v ruštině. A přijímali i z Ruska a já nevím, z Ameriky, nebo odkud ty originální zprávy. Tak jsem na to koukal a lezli mi oči z důlků, jaký obrovský rozdíl proti ty české televizi to je. Zaprvé, první, co mě šokovalo, žádný načančaný loutky, který mají předepsaný každý krok, každý samoučelný pohyb ruky, každý gesto prostě, to tam nebylo. Mm-hmm. Jo? Za druhý, vyváženost, pestrost, objektivita a významnost těch zpráv. To, co jsi říkal ty, tak to je přesně ukázka toho, co se tam nemůže objevit. A si se myšel trochu bráz po zádech, protože třeba tam říkali, že z místa, kde jsme byli, tak asi 2 dny poté, tak se tam střílelo. V jiném místě tam přijelo auto, který chtěl s teroristama něco tam provést, ale to je spíš v té oblasti toho severovýchodu a nebo trošku v tom pásmu Gazy na druhé straně. Ale jinak teda musím říct, v tom Izraeli je naprostý pocit bezpečí, žádný problémy jsme neměli s nima a byl jsem rád, že jsem tam byl. Ale média, který se tam prezentovali proti našim, to byl tak obrovský rozdíl dramatický, že jsem si říkal, to stane není možný. Teď ta česká televize má metodiky od někud z té Evropské unie, který je
školí, co a jak. No, oni je vyškolí v každém samoučelném gestu. Mimochodem, oblíbené gesto moderátorů České televize, já nevím, jestli mě vidíte, je to, je toto. Jo, prostě ze zápěstí ruku dá úplně samoučelně narovnají a zase zpátky. Poprvé jsem si toho všiml u toho chlapce, co dělal počasí a teď už to dělá většina reportérek. Ale tak to je celkem vedlejší. A co to má znamenat teda to gesto, když si to zmíním? No, to neví nikdo, to zřejmě dělá nějaká jejich cvičitelka. Aha. Oni to přibírají, jo. Aha, to je prostě, to je skopírované, to jsou loutky bez mozku, bez svědomí, bez všeho. Prostě oni jsou tam, protože berou samozřejmě obrovský prachy a jedou. A když to dělat nebudou, tak je vyhodějí. Takže já jako neodsuzuju, protože chápu, že ne každý si to může dovolit prosazovat nějaký svůj názor, ale... Česká televize by to mělo být samozřejmě, to je jednoprávní médium. To se netýká jenom České televize, to se týká českých médií obecně. Jo, aha. Ale pokud je to veřejnoprávní, tam u toho nemůžeme... To jo, ale že jako by ta, jako Olda říkal vlastně o úrovni těch médií, jak tam to pojímají, tak že vlastně tam by je zajímavé to srovnání i celkový, nejenom s Českou televizí. No, no dobře. A tam, jako mě šokovalo, že všechny zprávy, co jsem tam slyšel, tak ne všechny, ale skoro nic z toho neslyším v České televizi. A zase naopak, co všechno slyším v České televizi, tak o to tam ani nebrnknou. To je pro ně nezajímavé prostě. Jo. Teď jsem si říkal, že tak o čem nás to vlastně informují. Ta vyváženost a přirozenost a komplexnost toho projevu a ty priority z hlediska světové významnosti a národní významnosti, to je tam úplně jinde. To bych teda osobně neřekl. Já jsem si myslel, že to tam bude obrovská propaganda podle toho, jak to vypadá. A já jsem si myslel taky, no. No, je asi jasný, že největší propaganda je tady u nás, jak tak koukám, protože a možná i v Německu ještě, tak kdyby to člověk nejmín čekal. No nic, máme tu telefon. Hezký večer, Česmír, své vysílání, prosím. Zdravím tě, Pavle, oba diskutující. Vidím, že se tam bavíte o panu Křečkovi a já bych teda řekl, že, ne, nebyl no. že nebyl demokraticky zvolen. Jo, protože máme tady furt ten zákon 414 z roku 91, který dovoluje, že se můžou lidé sdružovat v hnutích a ve stranách a ty se nesmějí jako veřejného života účastňovat. Takže vlastně pan Křeček, místo toho, aby tam říkali diskutující, že byl demokraticky zvolen, by bylo napsáno, nebo měl by radši říkat, byl zvolen v dnešní době vnucenými volbami tohoto systému. Jo? Protože to není to demokratický. Podle toho 414. Ano, tak co s tím? Takže já nevím, proč furt někde opakujeme, že byl demokraticky zvolen. No, tak. Byl zvolen, ano, v dnešní době vnucenými volbami tohoto systému, kde nám to předložili, jak jsem říkal, na tiketu. Jo, i ty kroužky tam taky nepomáhly. To je tak všechno, ale kluci, poslouchám dál a nezlobte se, to je taková připomínka jenom. Hele, no, Česmíre, to bychom... Ale trefná, já myslím, že to jako je pravda. No jistě. Protože to jako vlastně demokraticky zvolen, tak jakoby nebyl, jako vybrali si, prostě dohodli se na něm, vybrali si ho, ale jako pravým slova smyslu vlastně má Česmír pravdu. No, samozřejmě, že já jenom chci říci, že ale to potom bychom se vůbec nemohli o něčem bavit a mohli, museli bychom jenom říct. Ne, dobrý, to já vím, Koukněte se, je to takhle. Radši si to připomínat, jo? Ano, je to dobře, no. Je to dobře, samozřejmě. Dobře, ahoj zatím, kluci, Já to jenom chci obhájit, že prostě, jo, já to vím, samozřejmě to tak je, jo, ale pokud bychom jenom se bavili o tom základu, o té jedné věci, tak to bychom byli hotoví raz, dva, tři a nebyli... Takhle, přesněme to, formálně to bylo v pořádku. Formálně to bylo v pořádku, přesně tak, ano. Podle současných jejich zákonů. Tak. A to je tak. No dobře, tak jsme se vrátili zpátky k Křečkovi, ale my se ještě jednou vrátíme zpátky do toho Izraele. Tam byl určitě, tam máš ještě další mnoho postřehů a poznatků a to je možná dobrý vědět a srovnávej to s tím, co jsi viděl tam a co vysílá Česká televize. Mám to další postřeh z oblasti dopravy. Zatímco v celé té jižní části doprava perfektní, žádný problémy,
Tak když jsme přijeli do Nazaretu, tak můžu ti říct, že tam by i zkušený pražský taxikář dostal infarkt. Tam prostě dopravní pravidla neplatí. Tam platí jediný pravidlo, kdo má víc otřískat na auto, větší tyč před autem a silnější klaxon, ten má přednost. A jsou tam takový překlápka, že tě jede dvouprudová silnice, najednou čára zmizí, silnice se zúží a vyjíždíš na kruhový objezd. Naštěstí je všechno zaplněný v té špičce, takže to furt stojí. Když to nejde předjet, tak se přijíždí po chodníku nebo po dělícím pruhu. A třeba mě taky fascinovalo, jeli jsme za nákladňákem a já jsem si říkal, hele, toho asi předjíždět nebudu. On měl, prostě blikal všema světlema a měl obrovskou betonovou skruš vzadu postavenou. Jsem si říkal, jak se jim trochu pohne, tak buď se převrátí, anebo se mu to skutálí. A jak jsem tak přemýšlel, tak najednou koukám, že on to vzal do levýho pruhu a začal předjíždět nákladňák před sebou. Jo. A aby toho nebylo dost, tak za ním ještě osobák. A pokud se blížil kruháč, tak to tam zaříz, jsem si říkal, ježišmarja, ten se nemůže udržet vůbec na kolech. No, takovýhle překvapení jsou tam jedno za druhým. A do toho všeho tam je rozjetá obrovský elektropohon, elektrokola, elektrokoloběžky, to akorát je blbý, že jezdí v protisměru a přes silnici a kvůli se hodí. Ale říkám znovu, to jsem zažil jenom v tom Nazaretu. Jinde jsem takovýhle pekelný cirkus nezažil. Čím to je? Je to třeba tím, že tam je většina třeba nějaká arabská, nebo tak to bude? Jo, ono je to samozřejmě blíž k té Palestině a možná, ano. Že ta mentalita se tam, ano, takhle projevuje. Jo. Nevím, ale když to porovnám s tím jihem, tam to bylo naprosto perfektní, tam žádný problém nebyl. Všichni u toho křičí Ježíši Kriste. Co se to děje? No, takže to je další věc. Máš ještě něco tam odsud, Oldo, nebo ne, co tě ještě zaujalo, protože... Jo, ještě v té dopravě blinker tam používají jenom vyměklí Evropani, jinak místní mazák prostě na blinker nesáhne, jo, to je další zásada. Šetří žárovky. Jezdit 2 vteřiny za autem před sebou, to nejde, aby z nikam nedojel, protože se s tím bez blinkeru narve okamžitě někdo jiný. No, tak prostě takovej... No tak, ale jedna věc mě tam člověče zaujala. Já jsem, přiznám se, vnitřně jsem se, já nevím, jestli můžu říct slovo modlil, nebo jsem se tak nějak napojoval na nějaký ty vyšší energie, úrovně, bytosti. A já jsem fakt cítil, že skutečně, téměř hmotně, mám neskutečnou kliku. Jak jsme s tím autíčkem tam různě projížděli, tak to už prostě, to už snad nemohly být ani náhody, jo. Ale byla to zkušenost obrovská, jsem hrozně rád, že jsem tam jel. Jinak ta příroda byla nádherná, to jsem říkal. Byli jsme v Rudém moři až na jihu. Nádherná voda. Poprvé jsem viděl život, bohatý život, jak si připadal jak v akváriu. Modrý korály, červený korály, fialový, v životě jsem to neviděl. No, v Galilejském jezeře tam zase nádherně čistá voda, ale už byla trošku studenější. V to mrtvý moře to jsme probírali, tam je jako, nesmí se dostat voda do očí, to je kyselina, ta sůl, to strašně pálí. No a Středozemí to známe, v Tel Avivu to, jsem se zastavil u jedné budovy, bylo na ní, no to tam nebylo přímo napsáno, ale patřilo to té jejich slavné rozvědné službě, tak jsem jako meditoval, jestli tam nemám zajít na kafe, a pak jsem si to rozmyslel. Nemuseli by to pochopit. Oni asi nebudou mít takový smysl. Ale jinak, ještě poslední postřeh a přestanu otravovat, viděl jsem tam fůru těch mladých lidí v té základní službě. Oni ty kluci to tam mají asi 5 let a holky povinně teda. A holky asi 2 roky, ale ty holky to byly nádherný vojandy. Jo, ale normálně samopal u sebe s ostrýma. My jsme se zastavili v jednom občerstvovacím zařízení tam na nějaký silnici. A jednou přijeli 2 auta, oni vystoupili a šli si tam dát taky něco. Takže oni tam mezi náma chodili s těma samopalama, ale nádherný holky, člověče. Různýho typu. To byla taky taková zajímavost, že
tam je jiná kategorie těch takzvaných uprchlíků, než je v západní Evropě. A jak říkám, viděl jsem tam a mluvil jsem se židama, s muslimama, křesťanama, bílejima, černýma, úplně černýma. A spojující, kromě té vřelosti a komunikativní otevřenosti, bylo, že jakmile byli v práci, tak makali jak šrouby. Dalo se s nima mluvit opravdu na úrovni, čili žádný debilové, měli IQ v pořádku. A já jsem si tak vzpomněl na tu propastnou diferenci proti té kvalitě, která chodí do té západní Evropy. No a pak jsem si vzpomněl na toho prezidenta Konga, který říkal, že se stydí, že je Afričan, když vidí, jaká lůza jde do Evropy. Doslova on to řekl, že je to odpad Afriky, že dokonce v nějakých státech vyprázdnili kriminály, aby se jich zbavili, protože nevěděli, co s nima. A tam jsem si na ten obrovský rozdíl vzpomněl, uvědomil jsem si to a bylo to pro mě docela na jedné straně obšťastňující, ale když jsem si představoval, co to máme za hranicama, tak deprimující. Ještě se zeptám s těma opravdu ortodoxníma židama, jak mají takový ty klobouky a prostě to. Ty jsem se tam taky setkal a ty na to by působili jak? Hele, já jsem byl překvapený třeba v Jeruzaléma, nechtěl jsem tam vtrhnout do jedné svatby, někde se tam prostě fotili kousek od té zdinářku. A tak jsem se jim jako omlouval, že jsem tam vtrhnul, oni se fotili. A ne, všechno v nejlepším pořádku, pojďte se vyfotit taky s námi a tohle. Takže jako jsem byl fakt z tohohle překvapený. Oni asi v úhrnu tu povahu mají posunutou k té vřelosti dál než my. Mm-hmm. Ale nečekal jsem to, opravdu jsem to nečekal. No. Dobře, tak jo, takže to je docela dobrý zprávy. Milane, máš tomu něco, nebo máš něco jiného, jestli bych se chtěl promluvit? Já bych se ještě zeptal Oli vlastně na tu politickou situaci, jestli měl možnost se tam s lidmi bavit, protože tam furt mají volby a nemůžou sestavit vládu a ten psychopat Netanyahu se tam pořád drží, tak jak to tam vlastně vnímají ti normální lidé. Jestli jsi se o tom bavil s nima. Jo. Hele, jednu noc jsme tam spali v jedné rodině, myslím, že to byla židovská rodina a jako starší manželé sami v jejich bytě a mluvili jsme o tom momentom taky a on mi říkal, helejte, my tady žijeme hodně přes 1000 let společně a my nemáme jinou možnost, než se k sobě chovat slušně. To bylo kde? Jo, zrovna v tom Nazaretu. A já mu říkám, ale to, co se děje v té dopravě, to je něco strašného. On říká, jo, to je pravda, tady žádný pravidla neplatí. Nazaret má svoje vlastní a je to jinak nejde. A říkal, ale potom s vážnou tváří, samozřejmě my vnímáme to napětí a ohrožení, ale žádný normální člověk nechce skončit v nějakém výbuchu, být roztrhaný bombou. Tohle to, co se děje, to jsou prostě excesy těch teroristických buněk, nebo já nevím, jak bych to formuloval, a prostě my děláme všechno pro to, aby se tude objevili. A děláme to, jak my, jako Židi, tak to dělají i v té muslimské komunitě, protože oni vědí, že to město bude takový, jak si ho zařídí tím, jak tam budou žít. A potom jsem mluvil s těma mladýma zase úplně jinde o té politice, tak oni to samozřejmě to napětí vnímají. A říkají, ale jako my to dost dobře vyřešit nemůžeme. A potvrdili by moji zkušenost, že čím dál od toho normálního života se dostáváme, tím víc psychopatů, kariéristických prchantů a zmetků tam je. Jo, čili my jsme se shodli na tom, že normální lidi dole, kteří mají normální IQ, jsou pracovití a tak dále, mají práci, se živí poctivě, s těma problémy nejsou. Ale ty, co tohle neumí, samozřejmě jsou výjimky, aby jim nekřivdil, ty, co tohle neumí, tak hledají cestu tou politikou k těm kariérám nahoře, aby nemuseli dělat, aby nemuseli myslet a pokud možno nebyli za nic odpovědní. To v tom Izraeli tenhle ten rozměr ještě moc není, u nás je absolutní. A já jsem si uvědomil v tu chvíli, že ten systém politický, který je teď nastavený v tom takzvaném demokratickém světě, opravdu
není dobrý. Musí se vymyslet něco lepšího, těch možností je víc, ale to, co teďko funguje, skutečně je jenom nástroj k tomu, aby se lidi, já nechci říct lidsky méně, nechci někým opovrhovat, ale lidi, kteří se nechtějí živit poctivou prací, prostě uchýlili někam, kde nikdy nebudou muset nic dělat a budou za to placen a naprosto extrémně. A bohužel tohle je vidět i v té Evropské unii. Ono to skutečně vypadá, že jsou to, jak jsi říkal, ty lidi, kteří pracují a kteří se živí normální prací a podobně, tak jsou v pohodě. No, ale kteří to jsou ti, kteří to takto nemají? To jsou většinou takový ty vystudovaný lidé na těch různých humanitních oborech, genderových školách a podobně, kteří nemají žádné uplatnění, tak oni musí právě dělat toto. Já jsem připomněl ještě jeden malinký postřeh. Tohle to, co říkáš, funguje opravdu a zjistil jsem, že čím blíž je to k metropolím, tím víc to tam je vidět. Tím víc to tam je. No tak to je evidentní samozřejmě. No. Proto to tak je, protože tam se to stahuje právě tyto lidi, že jo. Přesně tyto lidi, tam nejsou ty poctiví sedláci, jak se říká. Tam se stahují tyto, no, darmošlapové, nebo jak to nazvat. Milane, vidíš to taky tak, nebo si myslíš, že vzdělaný lidé s vysokoškolským vzděláním, absolutně prostě všichni, že jsou na tom líp než ty běžný lidi, kteří jsou třeba vyučený, nebo se živí běžnou prací. Já to nechci nějak zase rozvádět, nechci to paušalizovat, ale prostě čím dál tím víc je to vidět, že ty genderové školy a prostě vůbec ty školy. Dneska už je 50% v České republice už je lidí s vysokoškolským vzděláním. No, to je přece šílený, kde se můžou uplatnit. Jo? Ale vezmeme to tak, že v té technickém směru, ale jich zase tak moc není. To jsou samý právě tadyhle ty... No. Prosím. No, jasně. Ono to má logiku. Protože samozřejmě pokud se vlastně vytvářejí různé modní obory umělé, to znamená na základě nějakých jakoby umělých inženýrských pokusů, to znamená teď se bude zkoumat to, teď se bude zkoumat to, takže teďka třeba v Brně na Masarykově univerzitě je nový obor, který se jmenuje Porn Studies, to znamená tam budou studenti zkoumat porno. No. Tak a to nutně musí vlastně vést k tomu, že jako pro ty lidi uplatnění není, nebo respektive je jenom pro omezený počet a ještě to nemá vlastně tu oporu v realitě nebo v potřebnosti. Takže to je samozřejmě jakoby problém, protože se vlastně musí na základě toho vytvářet tam pracovní místa a posty a vlastně tím bují ten byrokratický aparát. A to je jedna věc. A ta druhá věc je, že vlastně tady vzniklo obrovské množství škol, protože je to skvělý biznis. Protože tady se vlastně neměří výsledky a kvalita, ale ty peníze se dávají na počet studentů. Ano. A tím pádem je ohromně výhodný vlastně pro ty školy snižovat stále a stále tu laťku a nabírat víc a víc lidí a ono to vede, tam je ono to vlastně dobrý pro ten stát, i když na tom zdánlivě tratí, ale jeden člověk jmenuje se Aleš Valenta, on pracoval dlouho na ministerstvu školství a zabývá se tím vzděláváním a on někde řekl velmi, velmi důležitou věc, že vlastně ty školy se stávají spíše než vzdělávacími institucemi, že se stávají zaopatřovacími ústavy, že vlastně pro ten stát je jakoby výhodnější, když ti mladí lidé ještě třeba 5 let budou vlastně v těch školách, protože oni by stejně třeba neměli uplatnění a práci, takže on takhle vlastně
za ně zaplatí sice zdravotně sociální pojištění ten stát, ale nemusí jim vyplácet jakoby dávky a podporu v nezaměstnanosti a tak dále, takže tím, to je takový jakoby sociální ústav. Jo? A ono, tam už pak nejde vlastně o tu kvalitu, ale je prostě o to, aby jako školy vydělali, stát, pro stát to má taky určitý smysl. No a ještě navíc do toho, jak jsem mluvil o tom biznisu, tak se vrátíme zrovna do Plzně, k tobě, Pavle, jak tam byla tenkrát ta aféra s tou právnickou fakultou. Ano. Byla jenom špička ledovce, ono to prasklo z nějakého důvodu, to prostě někdo naprášil zrovna tyhle ty experty plzeňský, ale to se děje vlastně všude, protože stát udělal vlastně takový třeba zákony, že já nevím, policisté a úředníci, že musí mít vlastně určitý stupeň vzdělání. Že ti lidi to jakoby neměli a najednou vlastně potřebovali, já nevím, třeba ve 40 letech, 10 let, 15 let dělali tu práci a najednou, aby jim mohli dělat dál, tak potřebovali ty papíry. Ano, rozumím. A samozřejmě bylo absolutní si myslet, že oni budou jako nějak, že jim to nějak jako pomůže, nebo že se prostě ve 40 můžou stát odborníky, je to vlastně těžký, mají rodinu, a teď prostě už si to do té hlavy neleze. Je to prostě zbytečný, je to těžký, pokud tu práci dělali dobře, měli dělat dál. Ale oni udělali vlastně tuhle tu změnu a najednou prostě všichni ty policajti, politici komunální a všichni si začali vlastně kupovat ty tituly. Ano. No, podívej se na Krose a na tyhle ty, prostě oni to přáli a najednou to nebylo jenom, že v Plzni. To se prostě dělo naprosto všude, to byl obrovský biznis. Ano. Takže to je ta jedna část a samozřejmě ty humanitní obory, tam je to extrémní, no ale ty technický, tam je to problém, protože tam se to jako ošulit nedá. No, právě, no. Tak tam to jako, oni mě prostě nedají diplom, že jsem jako inženýr nebo to, jen tak to prostě nejde. U nějakého gender studies to jde, ale u jaderné fyziky to prostě nejde. No, já nevím, jestli jsou 2% nebo 3% z těch veškerých vystudovaných škol, jako lidí, kteří mají vysokoškolské vzdělání, tak jsou jenom právě tadyhle ty technické obory. Jenom asi 2 až 3%, jinak zbytek je to všechno prostě tadyhle ty nesmysly. Kde takový lidi můžou najít uplatnění? Já nevím, snad neziskovkách a podobně. Jo, ale oni ty střední školy upadly hrozně a základní, to je vzdělání jde do kopru jako celek. Tak, Pavle, jestli můžu jenom poznámku malou k tomu, já jsem souhlasil. Ano, já v tom mám telefon, ale povídej ještě, no. Jo, jenom vysoká škola, a nejen vysoká škola, má zprostředkovávat určitou moudrost a poznání, ano, které toho jedince, potažmo v důsledku celou společnost, posouvá dál a výš, na vyšší kvalitu. To se děje zatím v těch technických školách, ale v těch genderových, kde se naučí bezvadně mluvit anglicky a vymijou jim mozky, tak tam to jde přesně opačně. To si málo kdo uvědomuje, že ta přirozená moudrost, která by se měla v lidech rozvíjet, jde úplně do kytek. Tam se dělá pravý opak. Já si myslím, že tohle takzvané vysoké školství, jestli hodně rychle neprojde nějakou renesancí, tak z toho budeme mít strašné problémy. A nejen my, posléze i ty děti, protože každý, kdo produkuje nějaké hodnoty, ať je to podnikatel nebo soukromník jakýkoliv, to je jedno, tak si nezaměstná člověka, který umí mlátit držkou, ano, a je úplně vymydlený. On potřebuje někoho, kdo je aspoň zodpovědný, umí pracovat, umí přemýšlet, je tvořivý. Tohle to je hrozně špatný trend. Máme tu ten telefon, doufám, že teda to bude slyšet u vás. Ještě tam jsem, pane Lávko, ještě jsem tady pořád. Tak prosím. Musím říct, že pan Lukáš se mi líbil daleko víc než pan Vidlák, který pan Lukáš mluvil k věci. Pan Vidlák mluvil o debilitách. Podle mě... Slyšíme se? No samozřejmě, ale... To je samozřejmě váš názor, že jo? To jiný to může vidět jinak. To říkám takhle. Já to říkám úplně v pohodě, ale říkám to, vy vůbec nechápete to, že tu společnost nedrží nějaký idioti na univerzitách. Tu společnost drží zemědělci, teda pracující,
zemědělci a řemeslníci. A vy vlastně to vůbec nechápete. Pan Lukáš to chápe, protože to opravdu tu tak chápeme nebo nechápeme. Tu společnost Izraele vybudovali pracující lidi. Ne takový hovada, který jsou tady dneska. Díky, nashledanou. No, tak to vypadalo jako velká kritika. Já samozřejmě každý to může vnímat jinak, že jo. Já si myslím, že Milan měl taky něco do toho, určitě taky řekl podstatné věci. Když jsme se bavili o těch lidech, mají uplatnění. Ano, tady nikdo tady jenom pan je vždycky takový jakoby naštvaný, ale tady v podstatě jakoby nikdo s ním jako nepolemizuje. Nebo já. Ano, přesně tak. To o ničem vlastně jiným než já. Takže tady nikdo netvrdil, že na těchto lidech to stojí. Naopak jsme říkali, že tady je vlastně problém s tím, že to školství tohleto vysoký ano. Vlastně vyrábí zbytečný lidi. Naprosto zbytečný lidi, kteří navíc se cítí, že jsou nedoceněni, že musí mít ohromný platy. No, a mají tu píchu, jakoby, že vlastně no. Oni štěpujou, že budou... Mají titul. Že jsou elita a tak, ano, ale ano. Tak to věří, ale v podstatě jakoby nic neumí, nebo si nemají tu praxi, nejsou k ničemu. Ale kdyby... Takže poradil pánovi, aby... Kdyby nic neuměli a nikde se nesnažili prosadit, tak by to bylo celkem v pořádku. Tak ať někde jsou bokem, i bych jim radši dal nějaký tu podporu nezaměstnanosti, než aby dělali to, co dělají a škodili všem. Že jo? Takže to by bylo mnohem lepší pro tu společnost. Že jsme teď krásně vysvětlili, proč v tomto státě máme stále více politických neziskovek a proč se do nich hrve stále více peněz. Ano, přesně tak. Pánové, je 22 hodin. Milane, kam jsi dospěl za tu hodinu? Už jsi v Praze, prosím, nebo ještě nejsi? Před Prahou. Dobře, já nevím, já bych tam asi dal teď jednu písničku a pak bychom pokračovali dál v našem dnešním pořadu Zkumavka, ano. Myslím, že se to rozjelo velmi hezky, takže vy, vážení posluchači, kteří budete chtít ještě zavolat, tak samozřejmě můžete. Je to samozřejmě živé vysílání. Dnes je toho 12.2., to je jenom až to půjde někdy z záznamu, abyste nevolali. Takže 12.2. dnes je a živé vysílání Zkumavka s Oldřichem Lukášem a Milanem Vidlákem. Ale teď bude jedna písnička od kapely Hortel. Léta Rusům se tu klaněl český lev. Léta Rusům se
Je to již přes 4 měsíce, co proběhlo poslední setkání příznivců a posluchačů Svobodného vysílače, na kterém samozřejmě nechyběli ani zástupci jednotlivých studií Svobodného vysílače CS. Zároveň se blíží další výročí založení a spuštění samostatného vysílání Svobodného vysílače CS. A je to již 6. výročí, kdy společně přinášíme pro ostatní zájemce další a další nové poznatky s mnoha zajímavými hosty a také čelíme různým útokům ze strany globalistů a zastánců prozápadní agresivní ideologie. Abychom byli ve svém úsilí o návrat skutečné demokracie a svobody ještě přesvědčivější, je třeba se setkávat i osobně a budovat nové vztahy. A k tomu nám slouží i duchovní poznání, které je pro pochopení všeho, co se děje, naprosto nezbytné. 22.2.2020, kdy jsme naplánovali další setkání Svobodného vysílače CS, je myslím velmi zajímavé datum a věřím, že přinese další porozumění všech problémů, které se stále zvětšují díky nenasytnosti západní civilizace. Setkáme se již asi po 10. v historii Svobodného vysílače CS. Tentokrát na mnohé žádosti opět v Praze, a to v restauraci u Tří Bernardinů, ulici Mezi vodami 21 na Praze 12 v Modřanech. Trousit se můžete již od 12 hodin, kdy se jen pro nás odevře sál s kapacitou asi 80 až 100 míst. Nezapomeňte svou účast ohlásit i na našich stránkách SVCS, kde bude jako vždy spuštěn formulář pro nahlášení účasti. Zvou všichni moderátoři Svobodného vysílače i jejich hosté, kteří také ve značné míře jistě na setkání dorazí. Takže vážení, 22.2.2020 u Tří Bernardinů v Praze Mořanech Mezi vodami 21 od 12 hodin. Dorazte všichni. Tak jste přežili asi 10minutovou pauzu s dvouma písničkama od kapely Ortel a s pozvánkou na naše setkání, které se kvapem opravdu blíží. Už jsem ani si neuvědomil, že už to bude zhruba za 10 dní, protože 22. ano. Takže to je už velice brzo. Hlašte se na našich stránkách www.svobodny-vysílač.cz. Je to tam hned nahoře takovou tyrkycově zelenou barvou přihláška. Na to kliknete a přihlášíte se, ano. Tak a teď už tu máme opět telefon ještě nejdřív. My si volá Čestmír, hezký večer. Čestmír, ještě jednou. No, dobrý. Ale prosím tě, já bych teda chtěl, hele, Milan je dobrý, dělá to, stará se o časopis, že jo, musí mít tyto informace. A poslední telefonující, když měl takovýhle ty názory, protože to jsou zase nedostatek informací, tak teď to se píše a pošle to třeba normálně Milanovi a Milan může zase zlepšit svůj názor, jo, protože to nebyla kritika, jo. Jasně, to by, je to nedostatek informací, rozumíš mi, a Milan by si s tím neměl lámat hlavou, protože jo, je zase v tom a v tom a v tom je zase dobrý a tak dále. Samozřejmě. Navíc dělá, jak jsem ti říkal, tohleto. Ale tamto soustředit se, rozumíš, ty víš, co to je rezonance, to je špička, že jo, v LCE v obodu, tak ten pán se jenom soustředil na takový kousek z toho kusu, který vlastně je až k slunci, rozumíš, informací, který vlastně, jo, a to by se nemělo dělat, jo. Já si to bylo takový, víš co, bylo to špatný. Dobře. Jo, dobře. Nelíbilo se mi to. Jo. Dobře, ahoj, Čestmíre. Čau, čau. Tak jo, ahoj. Dobře, tak to byl Čestmír. Ano, já si myslím, že to tak nějak je opravdu. Tak a my už teď máme zpátky zase Oldu. My jsme se o pauze trošičku povídali a Olda si vzpomněl ještě na jednu věc, která se vztahuje k tomu Izraeli. A my jsme si uvědomili, že to vlastně může mít trochu souvislost i s naší domobranou. O co jde, prosím tě, Oldo?
když jsem se vrátil a díval jsem se na ty zprávy, tak jsem asi třikrát zaznamenal, že v místě, v kterém jsem byl, tak se tam stal nějaký útok. A v jednom z těch útoků se objevil nějaký ten terorista, vytáhl zbraň a začal střílet na lidi, kteří seděli na nějaký té vyvýšení zahrádce před nějakým krámkem na takové terase. Ale vystřelil jenom jednou, bohužel někoho tam dostal, to jsem viděl, že ten člověk spadnul, ale v tu chvíli reakce u nás by byl obrovský hřev a lidi prchají. Tam vylítli tři chlapy, civilisti, jo, normálně 40-50 let, a během vteřiny začali po něm střílet. Ten se otočil a začal prchat, ale jednou tak daleko, oni vyběhli za ním a dorazili ho. A tak jsem si v tu chvíli uvědomil, no, a tohle to je jedna možná cesta, jak se vypořádat s nekontrolovaným násilím, anebo ta druhá, což je u nás, sebrat lidem zbraně. Mm-hmm. Já jsem dospěl k závěru zcela jednoznačnému. Na hrubý pytel, hrubá záplata. Takže jsem v tu chvíli pochopil, proč oni procházejí ti Izraelci takovým vojenským výcvikem a proč vlastně ty zbraně tam ty civilisti normálně nosí a nikdo se nad tím nepozastavuje. Jo. U nás by to byl ohromný problém, protože kdyby někdo takto, stačilo by jenom postřel nebo jenom vytáhl zbraň a vystřel, tak by se neřešil ten, který útočí, no, ale řešil by se ten, bylo by to přesně obráceně. Ty lidi se za to mohli vykašlat a jít pryč. To kdyby udělali, tak tam zůstalo v krvi, že dalších 5 nebo 10 lidí. No. U nás by se to řešilo opačně, jak si to může vůbec dovolit, kde tu zbraň vzal a tak dále. No, já jsem dřív taky byl velký pacifista, taky jsem si myslel, že když by se to ozbrojí, tak by to bylo asi lepší. Nicméně, pokud někdo už má takovéto myšlení, takovéto teroristické myšlení, tak takový lidé se asi nenechají ozbrojit, že tím to vždycky zůstane, ty zbraně. Ten terorista si tu zbraň vždycky sežene. Ani to zakázat nebo ne. Přesně ale tak. Jeho oběť tu šanci nemá. Ano. Tak, to je ten velký. Takže to jenom tak, co jsi tam taky postřeh, co by se taky mělo tady trochu víc ukazovat, jak to ve skutečnosti je. Dobře, to je jedna věc. Další věc, než se přihlásí Milan, on říká, že zavolá za chviličku, protože jsme ho nechali trochu odpočnout, když jede přes tu Prahu a potřeba se ještě někam zatelefonovat, tak až bude za Prahou, tak on se nám opět ohlásí. Do té doby to potáhneme takhle ve dvou, pouze s Oldou. Oldo, před vysíláním si něco říkal o tom, jak se krásně navazujou vztahy mezi Ruskem a vlastně Afrikou, celou Afrikou. Co se tam vlastně stalo, co se tam děje? O čemž zase opět v české televizi neslyšíme ani slovo. Tak co se tam děje, abychom nahradili zpravodajství české televize? Zase díky tomu, že jsem tam sledoval to zpravodajství v angličtině i v ruštině, tak jsem tam měl možnost trošku porovnat. Když to trochu shrnu a hodně zestručním, tak vlastně od té doby, co bylo asi před měsíce, nebo kdy to bylo v Rusku, to rusko-africký setkání, vlastně summit prakticky všech afrických zemí v Rusku a dopadl mimořádně úspěšně, tak Rusové velmi pronikavě expandují do Afriky. Ale zase, není to tolik jejich zásluha, jako zásluhou je hlavně blbost Evropské unie. Ano. Protože to začalo se to motat ve všech sférách, ale markantní třeba zbraně. Francouzi tam chtěli dodávat starý, použitý, vysloužilý zbraně a nechat si je pěkně zaplatit. Ano. No a pár těch afrických států jim řekl, aby mi jim vlezli na záda. Němci s nima jednali taky, to bylo zase v jiné oblasti, a nechtěli jim odpustit nějaký dluhy. No tak dobrý, tak teď přišel Putin, odpustil jim, já nevím, to byly stovky miliard, obrovský dluhy. No, odpustil by ne proto, že by Rusko bylo tak bohatý, ale protože mu je jasný, že to stejně nikdy nezaplatí. Ano, přesně tak. A díky tomu se tam otevřel cestu naprosto všude a teď oni expandují do většiny afrických států. No a výsledkem je vlastně to, ta paradoxní situace, že dneska Rusové obchodují prakticky s celým světem a rozvíjí se ten obchod, ale s Evropskou unií zaniká, snad s výjimkou Německem kvůli palivu, kvůli plynu a tak dále.
Takže vlastně ty sankce, které byly na samotném počátku, vedly k tomu, že de facto dneska není Rusko v pozici státu, který trpí sankcema, ale svým způsobem dneska jakoby Rusko přijalo sankce proti Evropě. Rozumíš mi, jak to myslím? Ano, ano. Úplně ta blbost nesmyslná to obrátila vzhůru nohama. To je vidět ta krátkozrakost těch lidí, kteří tu Unii vedou. No ono to je prostě tak, že ty sankce, já nevím, kdo to vždycky vyhlásí, my se toho chytneme, že Evropská unie se toho chytne, většina teda států, spíš těch východních, to Německo moc na to nedá, že? Ale hlavně Amerika začne obchodovat ještě víc, díky tomu, že se uvolní tady ty trhy, že jo, no a teď je vidět, že i ta Afrika samozřejmě nemají problém s Iránem, s Čínou, že jo, všude. Ono to je mnohem, mnohem lepší a možná, že za to dostanou lepší ceny a rovnou, jo, že to nebude žádný dluhy, že to nebude žádný dolary, který už dneska nemají skoro žádnou cenu, akorát, že se to pořád ještě tomu někteří věří, tak proto mají tu cenu. No a tak to je prostě, Rusko si jenom pomohlo, no a my můžeme tady, a Česká televize může nadávat, jak chce na Rusko, může si přejmenovávat náměstí, k čemu se hned teďko vrátíme. A tohle bylo ani slovo, jsem nezaznamenal. teď nám volá Milan už, jo, tak já ho vemu teďko ještě do vysílání rovnou. Milane, tak už máš možnost zase s náma se bavit? Jo, dobrý večer, já jsem radši přejel až Barandovský most a teď už zase jedu rovně, tak už jsem přijel. Ano, ano, v pořádku. Tak jo, my jsme se jako zmiňovali, ty jsi to neslyšel, o těch vztahách mezi Ruskem a Afrikou, jak to tam teď působí, jak ten obchod funguje, jenom díky tomu, prostě, že Rusko si uvědomilo, že je třeba odpustit té Africe ty dluhy, což si samozřejmě Západ nemůže dovolit nebo nechce. No a díky tomu vzniká ohromný obchod. Víš o tom něco, nebo chceš tomu nějak hovořit? No, tam se vlastně ukazuje zase i ta propojenost Ruska s Čínou. Protože oni vlastně tam mají tu stejnou jakoby politiku, nebo vlastně dělají to jakoby koordinace, dělají to stejně. Takže ta Čína vlastně to dělá taky trochu jinak, než to dělal Západ, protože Západ vlastně celou tu politiku v Africe založil na tom, že to vlastně jakoby drancoval, ale takovým tím úplně brutálním stylem, že vlastně on ty země úplně zničil, jako třeba Somálství nebo Demokratickou republiku Kongo, že tam je vlastně ten největší paradox, že třeba Somálsko a Kongo jsou nejbohatší země na světě, co se týče nerostných surovin a přírodních zdrojů, a přesto jsou na tom takhle, ale to není samo sebou, protože lidi mají tendenci tak jako opovrhovat vlastně těmi africkými zeměmi, jakože no, oni si neumí vládnout a oni si za to můžou sami, ale to není pravda, protože tam vlastně Spojené státy, Francie, Anglie, prostě všechny ty západní mocnosti praktikovaly vlastně tu stejnou politiku jako teď na Blízkém východě. Tam vlastně platili třetí strany, financovali ty teroristické skupiny, ty různé křídla militantní a vlastně vyvolávali tam ty občanské války. Ano. A teď se to tam všechno začalo mít. Například i ve Rwandě zatím stály stála stejná taktika. Teď se to tam vlastně začalo mlejt a ta země nefungovala, no ale těší se tam vlastně všechny ty nerosty, ze kterých se vyrábějí mobilní telefony, elektronika, všechno možné, takže tohle byl ten výsledek, vlastně ta chudoba a ta šílená jakoby nerovnováha. Když to teďka, samozřejmě Číňani jsou taky drsný, ale oni dělají to trochu jinak, že tam vlastně jako bohatnou i ty místní země, takže je to jakoby řekněme pro ně výhodnější, když samozřejmě tam to přináší taky nějaký nevýhody, ale je to vlastně pro ně pokrok.
Mm-hmm, určitě. Určitě, protože to drancování tím západem, co se tam děje v té Africe stále, to je opravdu neskutečné. No pak se nemůžeme divit, že ty připrchlíci nám sem tam odsud proudí. To bude taky trochu důvod, možná, že to je díky tomu, že se tam drancuje prostě a to je ten průšvih. Dobře, to bylo k té Africe a já nevím, ještě chceš něco, Oldo, vzpomněte se na něco, nebo přejdeme plynule na něco jiného? Tady bychom si měli uvědomit jednu věc, že čím se ty mocnosti budou chovat férovějiš k těm svým partnerům a ne tedy z pozice moci a nátlaku, tím více jim budou ty menší státy otevírat a tím všechno půjde s menšími a menšími problémy. A já jsem teď zaznamenal nějaký poslední projev Putina. Umí to Západ vůbec tohleto? Teď mi vypadlo člověče, kdo to říkal, nějaký poslední, jeden z posledních projevů Putina. A úplně jsem žasnul, jak přesně o tomhle on tam ten člověk mluví. Jo. Tak si říkám, buď teda ta Evropská komise nebo ty představitelé té západní Evropy, protože Ameriky, jsou opravdu naprostý idioti, že si tohle neuvědomujou, nebo o tom nechtějí mluvit, nebo o tom neumí mluvit, já nevím. Jo? Ale skutečně ten zatracovaný, propíraný Putin, to, co pouští ven, tak to jsou všechno velice racionální, rozumné věci, podle kterých by se měli tyhle ty naši politici a všichni řídit. Jo? A není to nic proti nějaký demokracii nebo nějaké kraviny, jak to furt slyšíme. Jasně. Dobře, máme tu telefon ještě jednou, pan Václav volá, takže Václave, jste ve vysílání. Naprosto přesný. Naprosto přesný zhodnocení pana Lukáše. Ano, vykořišťuje a zkoušej pokořit Čínu, zkoušej pokořit všechny, ale ono se to asi nedaří. Takže možná použili nějakých jiných prostředků. Díky na své. No tak bavíte se asi o koronaviru, že? Ano. Dobře. Já si myslím, že to je taky... K tomu bychom se taky mohli dostat za chviličku ještě k tomu koronaviru, protože tady to vypadá, že se to trochu zase ty fakta, které tady vyvěrají, samozřejmě ne na České televizi, ty se drží standardu samozřejmě osvědčeného, že, ale mnohých jiných médií a různých serverů vyvěrají opravdu velmi zvláštní informace a úplně to vypadá, že to mění situaci všechno. Za chvilku se k tomu dostaneme. Teď ještě bychom pomalu přešli možná na to, co byla ta zpráva. Ono to bylo v České televizi, na liště to vyšlo, že se bude přejmenovávat náměstí, kde je ruská ambasáda, nevím, jak se jmenuje teď, Podkaštany, nebo jak jsme to říkali. Ano. Bude se přejmenovat na náměstí Němcova. Nevím podle koho, jestli podle toho ruského disidenta, nebo podle koho to má vlastně být, ale už tady jasně se ukazuje, že vlastně tam v každém případě chtí to Německo a ten Západ, aspoň v tom názvu, i když je to název nebo jméno ruskýho, ale přece jenom na lidi už to bude působit trochu jinak. Já tu mám ještě telefon, já ho nejdřív vezmu a pak se k tomu vyjádříte vy ještě. Takže nejdřív telefon, hezký večer, jste ve vysílání. Dobrý večer, posluchač východní Česky Jaroslav. Zdravím vás, pánové. Také. Zdravím posluchače. A já bych se chtěl jenom zeptat, protože dneska jsem četl takovou zprávu, jestli pánové něco o tom nevědí, jestli nemají nějaký bližší informace. Ohledně, je to ohledně Polska, ohledně té justice, co se tam děje. Mm-hmm. Naše madam Jourová pomalu začíná tak nějak Polsku vyhrožovat, jako ze své pozice Evropské unie. Ano. Dokonce dneska byl článek, že situace je vážná, Evropa je odhodlána, rozumějí, Evropská unie odhodlána zajistit vládu práva v Polsku. Ano. A hlavní postavou řízení vůči Polsku je naše paní
europoslankyně Jourová, která opakovaně za její kroky v oblasti justice kritizuje neustále. A dokonce jsem četl, že Varšavě hrozí až 2 miliony eur denně, jestliže od nové normy, kterou oni prosazují, neustoupí. Takže tam už začíná úplně jakoby boj Evropské unie, unie z Polska. Ano. Takže bych se chtěl zeptat, jestli o tom nevíte něco blížšího. Oni naše, jako naše veřejnoprávní média k tomu se moc nevyjadřují, je to moc blízko asi. A není, není to, co by jsme potřebovali slyšet, takže si to moc nevyjadřují. No. Ano, já bych to potom dal ještě já do souvislosti takhle s Itálií, tam se taky dělo takové podobné věci, ale ještě zůstaneme teď, jak jsem navedl to náměstí v Praze, jo? Díky za to, vrátíme se k tomu. Naschledanou. Ano, takže naschledanou a těším se na tři Bernardiny. Výborně, díky. Přijďte a přivejte sebou ještě další. Mějte se hezky. Tak, Oldo, nebo teď by mohl být na řadě Milan. Milane, víš o tom něco, o tom přejmenování toho náměstí? A jak to vidíš? No, jako samozřejmě slyšel jsem to už poprvé, když se o tom uvažovalo, ale myslel jsem si, že to vyšumí. Teď asi se to zase nějak jako vrací. No, je to samozřejmě... Je to důležitá zpráva, je to důležitá věc, co musí udělat. Není nic důležitějšího. Je to taková ta pro poslední dobu obvyklá politická provokace, protože vlastně tam o nic jiného nejde, protože to nemá jako žádný význam, žádný důvod, než zase prostě píchat do vosího hnízda a zase vlastně vyvolávat uměle nějaké konflikty, protože proč by někdo měnil prostě já to se nemenuje jako Stalinovo náměstí, je to podkaštaný, je to neutrální. Mm-hmm. Tak proč by vlastně něčeho neutrálního, někdo zase dělal něco jakoby politického. Jo, zase je to v tomhletom duchu, v tomhletom se to smí a v obráceně zase se to jakoby nesmí, takže to je zase jenom, zase to má jenom vyvolat vlastně ty hádky mezi lidmi a nic jiného bych tam jakoby nehledal, tak zase někdo to jakoby prosadí, nebo kdo to navrhne, nebo kdo o tom mluví, tak pak asi ho ty jeho sponzoři jakoby pochválí a on si bude moct dělat čárku, že teda nabojuje na té správné straně. A je to, myslíš, taková náhoda, nebo je to taková má paranoia? Já to pořád vidím v tom, to jméno, to, ten Němcov, jo, že to má něco společného s tím a Němcem má prostě Západ a to. A myslíš si, že to je úmysl, nebo to je náhoda? No tak určitě to není náhoda. Takže úmysl, ano. Důležitý je, že to prostě bude, že už to nebude podkaštěné, protože možná někdo s tím bude spojovat i vznik KSČ, ne? To taky někde vzniklo v hospodě podkaštěné. Nebylo to tam někde? Nebo to bylo jinde zase? KSČ v roce 21? Nevíš. Jo, no. Ale to nevím, ale to je prostě úplně jedno. Kaštany nejsou levicový ani pravicový, kaštany jsou neutrální. A naopak, jak říkají pořád, že by se to nemělo politizovat, co, tak tadyhle z neutrálního udělají politickou záležitost. No, takže to je úplně evidentní. Máme tu ještě telefon. Oldo, potom ty nejdřív telefon. Ja. Tak prosím, jste ve vysílání. Hezký večer. Ještě jednou, Jana, omlouvám se. Já chci jenom doplnit technickou. Ten pan Němcov je ruský disident, ano, nebo to byl ruský disident. A jak správně řekl pan, teď si nespomenu na jméno. Vidlák? No. Správně řekl, že je to politická provokace, protože ministerstvo zahraničí má ČSSD, ten Ježíš, teď mi zase vypadl jméno. Hamáček. Petříček. Jo, zahraničí, Petříček. No a to je pravá ruka Pocheho, jo, to je všechno Poche. Jasně. Doslova a do písma. A Rouček zatím taky. Ano. Politická provokace jako blázen. Takže takhle. No, a co kdyby se to přejmenovalo třeba, já nevím,
na náměstí Ráska. To by bylo celkem v pohodě, že jo? Ale mě tam pořád to Ano. To by bylo celkem v pohodě, ale mě tam pořád nesedí ten Německo, to Němcov, jo? To Němcov. Jako ale to ne, násil... to nesouvisí s Německem. Já vím, že ne, ale prostě pro lidi to tak bude, rozumíš, jo? Je to německý, jako Němec. Ne, ten disident je ruskej, vím. Je známej, čili oni to nebudou spojovat jako s Německem. Je to jasná provokace proti Rusku. Dobře. Všechno, co se v poslední době děje kolem těch pomníků a podobně. A to mohli se vzpomenout na jiný zase různý incidenty, který... To vzpomenou, protože jak je vidět, tak pan Petříček je velmi tvořivý. On se v tomhle tam vyžívá a já bych řekla, že je to blbeček na entou. Já se nemůžu zdržet tohohle komentáře, radši skončím. Tak jo, díky, máme další telefon totiž. Díky moc, paní Jano. Tak jo, tak já vezmu hned dalšího ještě do vysílání. Oldo, vydrž ještě, prosím tě, vezmu dalšího do vysílání, hezký večer. Prosím. Dobrý večer, vážený pane Hlávko, přístroje to tak spodolí. Zdravím pana Vidláka, zdravím pana Doležala. A k tomu Němcovi, možná, že se mýlím, ale není to ten disident, který si v rámci zestupu politické kariéry na sebe nechal objednat atentát, nebo pokus o atentát. Ano, je to on, samozřejmě. A ono jim to vyšlo těm útočníkům. Ano. ještě, Pepo, Podolí, to je kousek od našeho srazu, doufám, že se tam taky ukážeš. Já bych hrozně moc rád, já o tom uvažuji, ale uvidíme, co dovolí zdravíčko, no, jako nejsem na tom procházkou, dobře, no. Procházkou a zase zpátky. Mohl bych si s váma potřebovat s papičkou, ohledem na to, že máme společné vzpomínky na ten folk. jasně, takže jinak budu se těšit. Děkuju za velice hezký pořád a budu zase dál poslouchat. Děkuju všem účastníkům a všem posluchačům a dobrou noc. Taky, děkujeme, ahoj. Tak, Oldo, teď si na řadě ty. Ty jsi k tomu určitě chtěl říct, ty jsi přímo tuto téma si navrhnul, tak prosím. Jak to vidíš ty? Tady není třeba dělat žádné spekulace. To náměstí se jmenuje pod kaštany mimo jiné, nebo hlavně proto, že tam roste těch kaštanů opravdu hodně. Ctili to i komunisti, netroufli si z toho udělat náměstí Rudé armády nebo něco podobného. Nikomu to nikdy nevadilo. No ale teďko pan primátor Hřib už úspěšně rozmělnil vztahy s Čínou, aspoň Prahy s Čínou. A evidentně plní úkoly někoho v pozadí dobře, protože teď dostal za úkol rozmělnit vztahy s Ruskem. Je to věc velmi nečestná, ale kdyby už chtěl hledat nějakou cestu, mělo by to mít nějaký glanc. Tohle to je naprostý politický primitivismus, je to provokace nejtupějšího zrna, jakou si umíme představit. A každý, kdo má v hlavě aspoň dvě buňky mozkový, si to musí uvědomit. Ale on nedomýšlí, k čemu to povede. Tenhle ten národ není stádo blbců, nemají všichni vymitý mozky. Povede to jenom k tomu, že lidi pochopí, s kým mají tu čest. Mm-hmm. Stačí jenom přehodit to do jiného gardu. Dovedeš si představit, co by se dělal, kdyby zastupitelstvo, třeba to další, se rozhodlo přejmenovat to tržiště, nebo jak se to tam jmenuje, před americkým velvyslanictvím, třeba na náměstí pana Stalina. Dovedeš si představit ten rámus, tu českou televizi, jak by řvala. No, ale v principu se to ničím nemění. Takže já tohle to považuji za krajně neprozíravou, nešťastnou a opět český národ ponižující akci. Stejně jako bylo vystoupení nejmenovaného starosti z Řeporyjí v ruské televizi a další podobné. Dosáhnou jenom toho, že český národ bude za blbce, za nekorektního partnera, ale tohle všechno se obrátí proti ním, protože budou se kazit
vztahy na všech úrovních, samozřejmě zejména v oblasti ekonomické. Národ to pocítí. No a postupně to postihne nejen ty lidi, co produkují hodnoty. Tyto hodnoty jsou první, protože přijde třeba o obchodní partnery. Ale tím, že budou odvádět menší daně, nebudou mít z čeho, bude méně peněz na politiky, na politické neziskovky a ono se jim to vrátí jako bumerang. Je to nešťastný, je mi to líto, ale já s tím nic neudělám. Já ještě koukám, tam jsou i jiné velvyslanectví, vidím alžírské, saudské, tajské. To je celá ještě? Ta vyslanecká čtvrť. Ano, tam toho je Kuwait, jo, takže tam toho Slovensko, je... Slovensko tam taky. Slovensko nevidím, ale Čína ještě, Egypt, všechno tam, hele, všechno tam je. Jo, Slovensko taky, to hned do začátku, to je pravda. No, tak jen tak pro zajímavost, co tam všechno je, no, tak se ještě to bude jmenovat teď Němcov. Ten Němcov, oni ho teda odstřelili, ale a samozřejmě všichni vidí, že to udělal Putin, kromě Putina, ten toho neví pořád, ale on nebyl takovej svatý disident, jako byl Sacharov a podobně, protože předtím to byl oligarcha, který se dostal k obrovským penězům, asi ne tím, že šel na něj okopávat políčka a podobně. A ty dílčí informace, které mám, ale zase samozřejmě já je odsud neuvěřím, říkají, že v tom byly především ekonomické zájmy jiných oligarchů, prostě asi se to tam nějak mele taky i na té ekonomické úrovni. No a to s tím, že si to na sebe objednal, tak to jsem slyšel taky, co tady zaznělo. Asi to byl nějaký politický tah, který ho měl nějakým způsobem zviditelný, to nevyšlo to. Protože konkurenti dostali nápad, že by to mohli udělat opravdu. No, to teď říkal tady posluchač právě. Jasně. Dobře, pánové, chceš ještě k tomu něco, Milane, nebo se půjdeme na to téma, který tady posluchač navrhnul? Já už asi k tomu nic nemám. Dobře. Co víš o tom Polsku? Já vím, že ta Jourová skutečně vyřvává, že se tam dějou věci a že Polsko a Maďarsko samozřejmě jsou takové velmi křehké demokracie a že tam teď ty některé strany nebo ty vládní strany nebo co, takže tam zavádí takové věci, které se Evropské unii samozřejmě nelíbí. Protože ono to je takový vlastenecký spíše, že? To se jim nelíbí. Takže co o tom vidíš, co by si o tom řekl ty? Co se tam vlastně děje v tom Polsku a Maďarsku? Já jakoby konkrétně asi nejsem schopen popisovat jakoby ty kroky, které jakoby nejvíc vadí, jenom obecně vím, že vlastně to máme nami vlastně v tom ústavním, teda v tom soudním systému, ale bez ohledu na to, co tam dělají a proč tam dělají, protože většinou každá ta garnitura, která má moc, takže samozřejmě snaží jako upravit ty věci, aby byly pro ní co nejvýhodnější. Takže já jako teď nebudu hodnotit to, jestli to je jako dobře nebo špatně, nebo proč to dělají, ale co bych vyzběhl je, že vlastně nechápu, proč by do toho zrovna měla jim mluvit paní Jourová. No, protože teď se to nelíbí z pozice Evropské komise. Protože oni prostě se jako snaží trochu národovodecky přemýšlet. Pardon. A to je to, co se mi nelíbí. Samozřejmě rozumím, ale právě vykladu tu řečnickou otázku, nebo si říkám, že vlastně pardon, je třeba to nechat prostě na těch zemích ale to bych chtělo asi nějakou fakt jakoby analýzu, protože ono to jako ono tam jsou dvě roviny, protože samozřejmě jakoby ta Evropská unie vždycky kritizuje jenom to, co není jejím zájmu. Ale to neznamená, že nemůže mít třeba jako částečně pravdu, nebo úplně. No, ale většinou jakoby se ozývá jenom, když to je v rozporu tím, co potřebuje, nebo co chce ona. A není to vždycky tak, že kritizuje jako špatné věci a dobré chválí, ale je to podle toho, jak se jí to
jak se jí to hodí. Jo? Takže já neříkám, že třeba v tom Polsku se nedělou nějaké věci, které by neměly. To se děje v každé zemi, ale otázka je, proč zrovna jim to tak vadí. No tak o toho tu máme Českou televizi, která taky nenechává v tomto směru na Polsku nic suchou, že jo? To víme dobře, jak tam na ně nadávají neustále. Vytahujou si tady, vyzývají různé ty polské nějaké ty právníky a podobně, aby tady vydávali nějaký prohlášení. To už to není, ale je to tak půl roku, co tady byli pořád nějaký ty polský právníci, kteří protestovali, tady u nás protestovali proti vlastním vlastně tam v Polsku proti těm jejich představeným a podobně. Takže to je takový zvláštní. Ale to Česká televize velmi ochotně přispěla, že jo, Oldo, víš o to. Pamatuješ si to, vzpomínáš na to? Jo. Jeden parametr jsme to ještě nezmínili. Evropská unie ví velice dobře, že musí držet pod kontrolou justiční systém těch svých vazalů. Proč? Protože justice v dnešní době v podstatě na politickou objednávku dokáže velmi tvrdě zasahovat nejen do sféry soudní, ale i do té moci zákonodárné a výkonné. Ve chvíli, kdy parlament, u nás se to stalo něco podobného taky, přijme nějaký zákon, který se nelíbí té Evropské komisi, tak samozřejmě co se stane? Najde se pár ustřelených poslanců nebo senátorů a něco ještě a podají třeba ústavní stížnost. Tam, kdo si rozhoduje o tom, nakolik je to legislativní a ten zákon zruší. Ano. Jinými slovy, justiční moc takhle zasahuje do zákonodárné. A do té výkonné taky. Vzpomínáš si určitě na to zvyšování platu nebo nezvyšování soudců. Mhm. Vláda rozhodla, že se jim ty platy nebudou zvyšovat. Ano, jestli to. Nebo tolik, kolik si představili. A oni sami potom objektivně zjistili, že se vláda mýlí a že se jim ty platy zvyšovat budou. Ano. Čili takhle zasahuje i do té sféry výkonné. To je jenom malá ukázka na okraji toho, jak ty soudy jsou důležitý. No a samozřejmě Evropská komise to ví. Ve chvíli, kdy justice začíná sloužit na objednávku politickým nebo ekonomickým mafiím, stává se mafií sama. U nás tohle vidí i soudci, v naší justici je mnoho férových, čestných lidí, ale bohužel na těch klíčových místech je jich minimálně. No a v tom Polsku se v podstatě, aspoň já to tak vnímám, dělo asi něco podobného, že vlastně ta míra kontroly té justice, která zasahovala ne zrovna, řekněme, šťastným způsobem do života té společnosti, tak už to přesáhlo nějakou únosnou mez. No a ve chvíli, kdy se ve volbách vyměnilo vedení, jak si řekli, tak takhle to dál nejde, nastavíme ty pravidla jinak. Otázka je, nakolik to vylepšili, nakolik ne, to nevím, to dokážu posoudit, nejsem právník a nevím detaily, ale myslím si, že tohle v pozadí bylo. A nejvíc mě v tom utvrzuje právě to, že Jourová, která je pro mě obrovským zklamáním, já jsem o ní čekal mnohem víc, když tam šlo. A už tam byla, to je načichlá už neskutečně, to no, se tak změnila, to je hrozně stejné. Tak ta potom s tou Evropskou komisí neskutečným způsobem jde, no a samozřejmě naše věrná přítelkyně Česká televize. A jestliže tyhle dva orgány na něco tvrdě plivají jed, tak se říkám, aha, tam bude něco zdravýho. Tam bude něco zdravýho, přesně tak. Milane, chceš tomu, nebo já bych tady naved ještě takový poslední téma, který s tímto souvisí, jestli chceš, ale povídej. Navedu. Tak, bavili jsme se i o těch uprchlíkách a podobně o těch připrchlíkách a tak dál a tak dál. Víme dobře, jak některé rádoby teda vlastenecké strany, nebo i jsou to vlastenecké strany u nás, se snaží a říkají, slibujou, že by prostě ty uprchlíky, kdyby sem se nějak dostávali nebo něco, takže se nepustí a tak dál a tak dál. Proč to říkám? Jde o to, že dnes se stalo, že v Itálii bývalý ministr vnitra Matteo Salvini byl vydán k trestnému stíhání. A jestli pak víte, za co? Byl vydán za to, že
že za zákaz vylodění migrantů. Za zákaz Salvini může být souzen za zákaz vylodění migrantů. Rozhodli zákonodárci. A představte si, že mu hrozí až 15 let vězení a až 8letý zákaz politické činnosti. Tak a teď si to vemte, co já pořád říkám. Tento člověk, všichni se odkazovali, veškeré ty strany, SPD především a to, jak opravdu se s tím nechá něco udělat. A toto měl být příklad. Já říkám, že to nelze v tomto systému. Oni říkali, že jo, toto měl být příklad. Salvini měl být příklad, že to lze. A vidíte, jak se s tím vypořádal tento systém? Prostě ho vydá k trestnímu stíhání, odsoudí ho na 15 let, možná, že ne, možná, že jo, ale už toto jenom je ohromný důkaz to, co ten systém může dělat. Ano, i když je tam jedno zvolený a udělá takové to, jak bych to řekl, dobré věci, jakože zakáže vstup těch migrantů, no tak oni ho za to odsoudí. Tento systém ho za to odsoudí. Vydají ho k trestnímu stíhání. Dovedete si představit, jak toto bude působit na ty ostatní strany, které se ještě snaží? Dneska už bude mít každý strach cokoliv říci, aby ho tento systém, tito evropští demokrati, aby ho prostě neodsoudili za to, že nějaké migranty odmítne. Dovedete si to představit, Milane? Milane, jako na řadě, promiň. Co pak mluvit o tom, to jako mluvit se může, ale slova nejsou důležitý, ale vlastně ty konkrétní kroky, že jo, když někdo potom udělá. No právě. To jako by mluvit, to oni mluvit budou, ale myslím si, že... Nemůžou to udělat, prostě se budou mít, teďko budou mít všichni ohromný strach. No, a jsme si, u toho. Je tak trochu divadýlko, že jakoby když říkali, že s tím jde něco udělat, tak to už bylo dávno rozhodnutý. Víš, jako, že už to prostě, oni už taky, oni ví, že se to jako nedá zvrátit. Oni jenom tak jako by, jako říkají, jo, co by kdyby, ten Salvini vlastně měl velmi omezený, když ten něco konkrétní dělá, tak to bylo jenom takový, bylo vidět, to táhal za kratší konec, prostě tak zakázal jako by pár lodí, ale stejně to neřešilo tu věc, takže to jenom jako by trošku zbrzdil. Já tomu rozumím, ale mě jde o to, jak se všichni odkazovali na to, když já nebo mnoho lidí říká, v tomto systému s tím nejde nic udělat, tak Václave, moment, jo, ještě jsem vás nedal ke slovu, tak jsem říkal, že prostě nelze s tím nic udělat, ani všichni, koukni se, jak to v té Itálii, a já nevím, jak to ten Salvini dokázal, no a jsme u toho, nelze prostě, jestliže to někdo něco takový udělá, okamžitě je odstaven od moci. Tak Václave, teďko prosím. Pardon, ještě jenom poslední věc, ale ještě navíc ten paradox je, že ten Salvini v podstatě jenom vlastně chtěl, aby se dodržovalo to italské právo, takže on vlastně neporušoval nic, ale to porušovali vlastně ty lodi těch neziskovek, no. Protože oni vlastně úmyslně to udělali tak, aby vlastně neplatilo to běžné právo, ale to o těch ztroskotancích, o těch trosečních. Ano. A to bylo, takže oni porušili právo. Ale Salvini za to má. A tam ta kapitánka nějaká té lodi, nějaký, jak ona se jmenovala, takový nějaký příznačný jméno měla. No, tak to je v pořádku, tam se nic neděje, ta se porušila, ale naopak tento bude za to souzen. No prostě všechno postavený na Makovici. Takže Václave, prosím, dejte ve vysílání. No, tak jo, můžu? Ano, teď už jo. Tak jo, takže vám řeknu jedno. Proč teda v Belgii, nebo kde to bylo, ten zástupce druhý nejvlivnější strany už byl odsouzen ještě před tím, já nevím, italským Salvinim. Proč? Tam no tak... se to dneska provalilo pomalu, že to byl nezákon, že ho vlastně dehonestovali už od, já nevím, x-tího roku.
Proč? No jasně, ale tady si musíme uvědomit to, že taková ikona toho, že s tím skutečně lze něco udělat, byl ten Salvini. Pro všechny tady ty lidi, kteří říkali, my, když nás volíte do té politiky, tak my s tím uděláme něco, s těma uprchlíkama a ze všema něco uděláme. Ano, uděláme. Ale jak je vidět, tak to nejde prostě. Například u toho Salvini to nelze. Tam bylo poprvé prokázáno spojení se soudní mafií, soudní a prokurátorní mafií. Takže to mi někdo vysvětlete. Jasně, je to tak, ale prostě ten Salvini byl taková ikona toho, jo? Že na to se všichni odkazovali, takže proto jsem to zmínil. Dobře, kdo k tomu něco chce říct? Oldo? Tak prosím. Tady jste viděli krásně další exemplární ukázku toho, proč Evropská unie chce mít pod kontrolou justiční systémy státu. Ve chvíli, kdy justice je schopná ministra vydat ke stíhání proto, že chtěl, aby se dodržovaly zákony, které té zemi platí, zákony o imigraci a dalších záležitostech, a udělal naprosto legální a nutné kroky, tak justice jeho vlastní země ho za to odsoudí. Teď se dostáváme k tomu, že se ty nůžky spravedlnosti dál otevírají, máme tu dvojí metr, a to je přesně, co ta Evropská komise potřebuje. U nás se to začíná projevit v oblasti předsudečné nenávisti, kdy ten dvojí metr už začíná být vidět. Jiní můžou dělat cokoliv, hanobit národní symbol, státní symboly, cokoliv, prostě porno představení dělat, všechno je v pořádku. Jiný předá papír, na kterým je vyznamenání třeba tomu Tomášovi Ortelovi, jenom ho předá a oni ho za to zlikvidujou. Nečekejme na to, že někdo nás zachrání. My musíme o těchto věcech mluvit. Protože přicházejí časy, kdy mlčet znamená zradit. To jsem neřekl já, ale Luther King. Čili jestliž čím víc budeme mlčet, tím víc se náma zametou. A my jsme ti, na které jsme čekali. To zase říkali Hobbyové. Ano, o to tady je především Svobodný vysílač, který právě to slovo dává. Proč tak zuří nad změnama v justici v tom Polsku? Tak, máme tu další telefon, voláme si paní Lenka, haló? Ano, dobrý večer, já vás zdravím, já jsem se chtěla zeptat na váš názor a teď abych se do toho nezamotala. Já jsem se tam to vzpomněla, když jste mluvili o Salvini, jak se s ním poradila Evropská unie. Ano. Tak jak je to s tím naším premiérem? Mně přišlo docela divný, že oni jeden den řekli, že vlastně s těma dotacema, které jsme dostávali, nebo respektive pan Babiš pro Agrofert, že to bylo všechno v pořádku, že snad máme nějak vracet jenom nějakou nepatrnou část, jestli si to dobře vzpomínám na to. A druhý den nebo za dva dny na to, oni zrušili trestní stíhání na jeho syna. A tak mě to přišlo až směšný, že prostě po tolika měsících najednou on byl takovej jako zproštěnej všeho. Jo, toho, z čeho on byl obviněný, nebo jeho rodina. Ale tak já nevím, jestli si myslíte, že opravdu už s tím nešlo nic dělat. Že pan Babiš je tak jako, to měl všechno v pořádku a čistý byl je tak prostě čistý, že to už tím nešlo nic dělat a oni to museli všechno stáhnout, že jo. Víte, paní Lenko. Nebo si myslíte, já to jenom dořeknu a pak položím telefon, a nebo si myslíte, že to prostě, nebo že jim něco slíbil, že jim něco podepsal, možná, že mi něco uniklo, já nevím. Ne. Vyberete informace z České televize. Česká televize má zájem hanět Babiše. Ano, on stále se brání, říká, že to tak není, že to je úplně všechno jinak, ale všichni znají informace jenom z této strany. No a nakonec se ukáže, že Česká televize nemá pravdu, že to bylo všechno jinak. Myslím, že to je takto prosté. Takže takhle prostě, že to není náhoda, že hnedka za dva dny na to stáhli trestní
stíhání jeho syna. Tak to bylo v pořádku, tak to deklaroval vlastně Babiš, on říká, že to má všechno v pořádku, a to, ale Česká televize furt do něj jela a ten Milanovej Chýlek furt do něj jede, furt do něj jede, A pak to jeví, a pak se jeví lidem, běžným lidem, který mají informace z té České televize, že ten Babiš je tak špatnej. Ale já si myslím, že to je takto prosté jenom. Ve skutečnosti to je tak, že kdyby Česká televize objektivně informovala, tak nemůžete mít lidi takovéto prostě názory a věděli byste, že to je tak, jak to skutečně dopadlo. Ale to, že pan Babiš říká, že je nevinnej, poslední cikán vám bude říkat u soudu, já jsem nevinnej. No jasně, jasně, v pořádku, jo, ale takže vy... Takže to jako ještě z jeho úst to pro mě vůbec nic neznamená. No ale vidíte, že to tak je. Já mu prostě nevěřím ani dobrý den. Dobře. No. Tak, ale vidíte, ale, že to tak nakonec je. Ale když vidíte, jaký šmejdství se tady dělají v justici a ve vyšetřování, že se objednávají trestní oznámení, že dopadnou tak, jak si to momentálně někdo přeje, nebo tak, jak někdo mocnej rozhodne. V mnoha případech, neříkám, že vždycky, jo. Tak jako já už nebo si nemyslím, že tohle to třeba, možná, že jo, ale možná, že taky ne, že to dopadlo takhle jenom proto, že někdo tak rozhodl, že už jako je čas, aby se to takhle ukončilo z nějakého důvodu. Já si vůbec nemyslím, že jako tyhle ty vysoké politice je to tak čistý, že jde skutečně o tu spravedlnost. Jo, já si myslím, že tam rozhodují prachy, zájmy vyšší a tak dále. Ale když tak řeknou názor pánové, třeba ano, přesně toho, co jsem si myslíte. Chtěl dát jim slovo, ale tady je opravdu velmi důležitý, jak to prezentuje Česká televize. To je podle mě velmi důležitý. Tak a teďko už no, dáme slovo. Já to moc neposlouchala v té televizi, takže možná říkám, že mi něco uniklo, já nevím. Dobře. Jenom mi přišlo prostě směšný ty události, jak šly takhle za sebou. No, jasně. Dobře. Tak jo, díky moc, paní Lenko. Tak, dej dáme slovo Milanovi. Milane, prosím. No, já bych naprosto souhlasil s paní Lenkou, protože ona, myslím, že ona se jakoby vlastně ptala, ale zároveň si i odpověděla, protože to vlastně popsala jako velmi dobře, to cítí, protože tak vždycky jde o nějakou vlastně, ne o to, co se prezentuje jakoby na venek, ale v tomhle tam vždycky hrajou roli ty zákulisní dohody. To znamená, když se prostě dohodnou, vždycky je to něco za něco, to znamená, když vy to stáhnete, co mám jako udělat, a takovýhle věci, vlastně to jsou ty kšefty. A ona to vlastně popsala jako úplně skvěle, ale neznamená to, že když to prostě řekne Česká televize, že to zrovna musí je vždycky špatně. Ona, když se jí to hodí, a je proti němu, ale když se jí to hodí, tak jakoby může říct vlastně i pravdu, a když se to prostě nehodí, jak se třeba mlčí, ale neznamená to, že a priori, když něco řeknou tam, že to je špatně. Protože samozřejmě jako o čistotě toho, co vlastně pan premiér celou dobu dělal a dělá, tam jako prostě tam není šance jako na to, aby byl čistý. Dobře. Tak jo, takže ještě my jsme se o tom bavili před vysíláním, právě toto nás taky zaujalo, vy, Toldo, takže ještě k tomu ty něco řekni a budeme končit. No já jenom jednu větu, jestliže dva roky poslouchám o různý útoky na trestně stíhaného premiéra, ano. Na to, že budeme vracet kvůli němu 400 milionů nebo já nevím, obrovský peníze do Unie, že jak se nevím, Čapí hnízdo, jaký je to podvod a tohle to všecko. To, když poslouchám dva roky nebo ještě víc a najednou zjistím, že Čapí hnízdo, není tam ani koruna, slouží to z Unie, slouží to lidem, vydělává to naši do daně, že nebudeme, že o žádných 400 milionů nepřijdeme, že teď už se bavíme jenom o tom, že Agrofert nedostane asi 15 milionů dotací, ale ostatní, že dostane. Teď už toho zbylo jenom 1,5 milionu. No tak si říkám, já kdybych byl tím médiem, které tohle to servíruje dva roky zpátky, nebo ještě víc, tak řeknu aspoň férově, hejte, měli jsme informace, které jsme neměli prověřený,
Omlouváme se vám a prostě to se v životě stane. Tady absolutně ani nás na něčeho takového nefunguje. Nicméně, znova připomínám, co jsem říkal minule, tohle všechno jsou naše názory a můžeme se mýlit, nemusí to být vždycky pravda. A právě proto to říkáme, aby si každý udělal nějaký názor na to sám, protože ano, proti té české televizi tady není názor vůbec žádný jiný. Jo. Ještě jednu poznámečku jenom. Nevím, Pavle, jak to bude dál, protože já na ty pořady české televize chodím k sousedovi, on si vždycky popovídáme, že já tu televizi nemám už. A můžu ti říct, že jsme se shodli, že vždycky na mě úplně, jak kdyby byl s psychovampírem s nějakým, úplně mě to vždycky bere energii a všechno tuhle z toho. A já nevím, jak dlouho to dokážu vydržet, ale on hlavně teď s přechodem na ten nový systém řekl, a já na to, a já už to poslouchat nebudu. Jo. Takže pokud se nedostanu k jinému zdroji, protože já tu televizi nemám, tak nevím, co to budu komentovat. Ne, on to nějak dopadne, neboj. Já si myslím, že se to rozvíš vůbec z toho celkovýho pole. Tak ještě to máme jeden telefon. No, tak povídej ještě ty nejdřív. Pavle, můžu ještě jenom ano, vteřinku. Ano. Jenom, že jenom bych měl trošku poznámku, že se mi zdá, že jakoby nejste někdy vlastně důsledný v tom, že někdy jakoby vlastně tomu systému jakoby věříte a někdy jakoby mu nevěříte. To znamená, já bych jenom ještě se vrátil k tomu, co řekla vlastně paní Lenka. To neznamená, že když nějak jako to dopadne, nebo že když nějak rozhodnou ty úřady, jako to třeba udělal ten státní zástupce Šaroch, tak to přece neznamená, že to je jako v pořádku, nebo že to je čistý. Jenom znamená, že prostě by nějaká vlastně vyhrála nějaká skupina nad jednou, ale spravedlnost tady... Jo, já to takhle nemyslel, já jsem jenom chtěl říci, že když, jak to říkal Olda, že když tady 2-3 roky tady někdo říká hlava nehlava pořád proti něčemu, proti Babišovi, Čepinízdo a podobně, tak je to tak vžitý prostě, že už potom ty lidi si myslí, že už to být jinak nemůže prostě. Když to říkají takhle dlouho, tak je to problém. No a když se ukáže, že to bylo jinak... Když se ukáže, že to bylo jinak vlastně, no tak ta česká televize by se teď měla omluvit, měla by říct, ne, my jsme tady dělali kampaň 3 roky proti Babišovi, no ale to neudělají samozřejmě, no. Ale bylo to opravdu jinak, nebo to jenom zase prostě vyšumělo do ztracená, protože prostě se to hodilo? Já nevím, neřešme to. Ale Čapí hnízdo je ta nejmenší, právě. Je ta nejmenší věc z toho, co dělá pan premiér, to je prkotina ve srovnání s tím vším ostatním, co dělá. Přesto se neustále zaměřovalo na Čapí hnízdo. A to je ono právě. Je tu ještě jeden telefon, já jsem ho vzal teda mimo plán, já jsem nechtěl, ale Pepek z Podolí se chce asi někomu omluvit, tak prosím, Pepku. Dobrý večer, ještě jednou. Především se omlouvám panu Lukášovi, že jsem popletl jeho příjmení. A k tomu Slavínu bych si dovolil takovou malou poznámku. Já bych neodsuzoval, nebo ne neodsuzoval, nezavrhoval bych cesty politických stran, ať už je to Salvini, ať je to SPD, ať je to kdokoliv. Jsme všichni lidé, máme společné názory, chceme něco dosáhnout, nejsme absolutně jednotní, každý volí jinou formu, jinou argumentaci, jiné způsoby, ale je potřeba vlastně ocenit každou tu snahu. Možná právě ten případ s tím Salvini je zase pomůže otevřít oči mnoha lidem, ať už v té Itálii, ať už v té západní Evropě, kteří prostě ještě si tak jako říkali, no ono je to špatný, ale ono to ještě tak nějak furt tom režimu jde, jo. A ty cesty k tomu, prostě pojďme pracovat všichni společně, jak vy říkáte, pane Hlávko, velice, jak na sobě, tak na těch druhých, taky třeba formou těch politických stran, protože jedině takovéhle komplexní společné úsilí může přinést tu kýženou změnu. Já se s vámi rozloučím, ještě jednou moc děkuji za hezký pořád a doposlechnu si to zase zpátky u počítače. Děkuji a dobrou noc. Dobrou noc. Tak
To bylo trošku nepochopení, já to tak nemyslel, že bych nějak odsuzoval nějaký politické strany, já jsem jenom říkal, že se jasně ukazuje, že tu sílu nemají a to neznamená, že by se neměli tak trochu podporovat, že bychom neměli společně všichni. To bychom určitě měli, ale všimněte si, že ty politické strany skutečně společně nespolupracují. Ani jedna, ani druhá, nikdo prostě. Jo. Každý si jede na svém písečku proti všem. Tak jo, pánové, mě nezbývá, než se rozloučit. Máme 10 minut po 11. Milan už se blíží k domovu. Milane, je to tak, kde pak se nacházíš? Asi dej informaci. Ještě 10 minut. Ještě 10 minut, dobře, tak už si poblíž domovu. Tak tě to krásně uteklo. Během své cesty si využil k tomu, aby si mohl mít tady na Svobodném vysílači pořád s námi. To je úplně ideální stav, udělat dvě věci jedným vrzem. Samozřejmě to pomůže určitě i časopisu Šifra, který jako vyšlo, další číslo, že jo, nedávno, je to tak, Milane? Ano, teď vyšlo to únorové číslo, kde je právě velký téma s Honzou Piroutkem. Ano. To bych připomněl tady našeho bývalého kolegu a parťáka. Tak si chcete o něm přečíst, je to fakt super zajímavý příběh. Ano, kupte si, předplaťte si, je to pěkný časopis. Opravdu se vymyká všem ostatním, který tady můžete dostat. Časopis Šifra. Tak, loučím se s tebou, Milane. Ahoj, dobrou noc. Děkuju, loučím se. Ahoj, dobrou noc. A Oldo, s tebou se loučím taktéž. Měj se moc hezky. Taky tak. Jsem rád, že jsme si trochu zase popovídali a přinesli zase nějaký nový konspirační náhledy na život u nás. Posílám pozdravy na druhou stranu Plzně. Ano, takže měj se hezky a dobrou noc. Ahoj. A já se loučím a se mnou se uvidíte, uslyšíte až zase v pondělí. Teďko mám takový volný týden, do konce týdne mám volno, ale to neznamená, že byste neměli dál poslouchat Svobodný vysílač CS. Naschledanou, dobrou noc. Posloucháte Svobodný vysílač CS, Studio Plzeň.